Já bych se znovu zeptala, jestli náhodou už mě teď třeba nevidíte a neslyšíte. Já jsem se odhlásila a znovu přihlásila. Můžete mi někdo napsat, ukazuje se tam pan Štěpí, asi povolil kameru. Slyšíme, vidíme se, tak budeme pokračovat. Já bych vás, prosím vás, jenom upozornila, když se vás to zeptá, jestli chcete povolit kameru, nepovolujte ji, protože pak mě tam zablokujete a já se tam nemůžu dostat. Čili vy byste neměli povolit snímání kamerou vás, jsme tam asi v tom pořadníku oba dva nebo více lidí a nejde to. Takže děkuju, když se mi tam nebudete nikdo jako napojovat na kameru, tak by to mělo fungovat. Pojďme teda zpátky, vraťme se k těm kávám. Každý si vybere svůj druh kávy, já nevím, pokud jste mě přestali slyšet. Zkusím od té kávy. Každý si vybere svůj druh kávy nebo čokoládu s Ganodermou, nebo máme 2 druhy čajů. Prostě ta nabídka je opravdu široká těch nápojů a samozřejmě pokud se na nás obrací i lidé s větším zdravotním problémem, tak by měli užívat tobolky, kde je větší koncentrace. Tobolky jsou dvoje, to znamená kapsle s extraktem z Ganodermy. Je to 100% spor reishi Gano, který nás čistí, uklidňuje nám emoce a je to 18-denní podhoubí GL, které má silný protinádorový dozor, je to silné mozkové tonikum a opravuje už poškozené buňky. Spirulina, pokud jste měli poprvé v tom prvním kole, tak je to sladkovodní řasa, která nám dodává dostatek chlorofilu na tvorbu červených krvinek, dodává nám vápník, železo, zinek a další nutriční živiny, čistí nám střeva a obnovuje střevní mikroflóru, odstraňuje těžké kovy a radioaktivní látky. Pokud si myslíte, že je v těle nepletete, stačí, abyste používali mobilní telefony nebo měli v bytech nebo v kancelářích Wi-Fi a už máme radioaktivitu v těle. To všechno dokáže absorbovat a vyloučit z těla ven sladkovodní řasa spirulina. To znamená, jestliže je Ganoderma taková ta garanční prohlídka toho našeho autíčka, tak spirulina je super benzín nebo super nafta, super jídlo 21. století. Cordyceps, to je houba, která hodně je známá ve sportovním světě, protože nám posiluje činnost srdíčka, rozšiřuje nám, zvětšuje nám kapacitu plic, zvyšuje výkonnost, odolnost, je to také himalajská Viagra, je dražší než zlato, se dočtete v různých článcích, v médiích a na internetu a je to silně protizánětlivá látka, čili něco jako přírodní antibiotikum. Když budete cestovat někam, hlavně do ciziny, nezapomeňte si Cordyceps přibalit. Může vás zachránit ve složitých situacích, když dostanete zánět ledvin, zánět močových cest, nebo já nevím, když se nachladíte a podobně, nechcete k doktorovi pro antibiotika a doma si dopřejte Cordyceps v tekuté podobě jako Cordypine. To je půl roku kvašená ananasová šťáva s obrovským množstvím aktivních enzymů, do které se přidá Cordyceps. Takže je to takový přírodní obenzym ještě s Cordycepsem, vynikající po operacích, nahojení ran, natrávení a podobně. Tak to ve sportovním světě. Pak tady máme ty nádherné bonbony Zimin Plus, kdyby ty nebyly, tak teď asi bych nemluvila, protože když máte problém v krku, angínu, nebo kašlete, nebo máte nějaký zánět v krku a dnes to není nic výjimečného, protože nám teploty lítají během 2 dnů o 20 stupňů, takže máme co dělat, aby jsme to zvládli. Tak tam vás potom zachrání tak jako mě Zimin Plus, mentolové bonbony s Ganodermou. No a pokud rádi mlsáte, tak máme kávu s Ganodermou, bonbony Zika. Morinzy juice, ten hlavně zajímá ženy, protože krásně srovnává hormonální systém, ale pokud chcete mít dobrou náladu, tak si ho dopřejte, protože obsahuje hormony štěstí, serotonin a melatonin. Má spoustu dalších účinků, několik lékařů získalo Nobelovu cenu za výzkum látek, které jsou obsaženy tady v tomto ovoci. A on sice není ten džusík moc dobrý, my jsme v Malajsii do něho kousli. Když jsme tam byli, je to taková, jakoby v našich poměrech bych to přirovnala k nezralé hrušce, ale účinky má fantastické. Takže dopřejte si každý den nejenom dámy, ale i pánové na zharmonizování hormonálního systému a pro další účinky juice Morinzy.
Máme tady kosmetiku. Mýdlo s ganodermou je výborné, pokud máte kolem sebe někoho s kožním problémem. Lupenky, ekzemy, atopické ekzemy, akné. Zubní pasta stahuje, zpevňuje dásně, takže je výborná při problémech s paradontózou. Šampon je výborný, pokud vypadávají vlasy, pokud je hodně lupů. A máme samozřejmě i pěstící kosmetiku pro ženy. Tím jsem projela ty produkty a možná se zeptáte, proč bychom vlastně ty produkty měli užívat. Já bych mohla vyjmenovat to, co tady vidíte, pro to odkyselení, odstranění bloků, dodání kyslíku a podobně. Já bych to spíš zdůvodnila trošku jinak, proč byste se měli zajímat o ty produkty DXN. Žijeme v době, a vlastně píše o tom i pan Kašpar v té knížce Nespěchejte do rakve, kdy se ročně vyrobí 63 miliard chemických látek, které nás obklopují. Některé jsou pro nás jenom cizí, většina je toxických. Spotřebováváme obrovské množství cukru. V roce 1900 to bylo 5 kg na rok a na hlavu, dneska je to 68 kg. Kdybyste to podělili 365 dny, každý člověk v průměru denně zkonzumuje 20 deka cukru. To znamená zase silné překyselení. Obklopujeme se přístroji, které nám zjednoduší život, ale vyzařují radioaktivitu. Všude máme vysoké množství, vysoký obsah těžkých kovů kolem nás. Nemluvím o tom, že hodně jídla obsahuje především maso, uzeniny, ryby, mléčné výrobky obsahují antibiotika, obsahují růstové hormony, pesticidy a další toxické látky. Takže skutečně nezavírejme předtím oči, je to hodně špatné. Je to hodně špatné, co se týče životního prostředí a co se týče stravy. A my tu stravu v té prvotřídní kvalitě nikde dneska neseženeme, nikde. Proto je důležité konzumovat konzumovat doplňky, které vás budou čistit od toho, co do těla nepatří a které vám budou doplňovat základní nutriční živiny, stavební materiál, který většině lidem dnes chybí. Budou vám harmonizovat hormonální systém a budou vám vlastně tím vyčištěním a dodáním nutričních živin dávat to vaše tělo do takové kondice, aby si od všech problémů pomohlo samo. Takhle bychom to mohli definovat, že produkty DXN vrací tělu jeho schopnost srovnat se s každým problémem, který má a vyřešit ho vlastními silami. Možná někdo, kdo je tady poprvé, řekne, dobře, ale těch produktů je hodně, kdybych si měl vybrat například 3, které by to byly. Pan doktor Lim vždycky doporučuje hlavně ganodermu, to je královna rostlin, to nejlepší, co v přírodě vyrostlo. Nejlépe spor i podhoubí, alespoň jednu denně, ale samozřejmě v náročných obdobích i více. Spirulinu, aby nám dodala, je to super jídlo 21. století, a aby se nám správně obnovovaly červené krvinky a zbavovala nás radioaktivity a těžkých kovů. No a pokud jste kávičkáři, tak tu dosavadní kyselinotvornou kávu byste měli vyměnit za kávu s ganodermou, která se ve vašem těle chová jako zásadotvorná. Pokud byste chtěli nadstandard, tak si přidejte ještě Morinzi juice na srovnání hormonálního systému a juice Cordypine, který je přírodním bobenzymem, to znamená, enzymy jsou ty dělníčci, bez kterých se v tom těle nic nemůže odehrát. A jenom tak pro vaši informaci, narodíme se prý s jakousi zásobárnou enzymů vlastních. Když enzymy nedokážeme získávat z potravy, tak tělo sahá do tady té zásobárny a jakmile je prázdná, tak náš život končí. Takže snažme se konzumovat potraviny, které mají živé enzymy, aby nám ta naše zásobárna vydržela co nejlépe, až ji opravdu budeme nutně potřebovat. Já bych vám doporučovala, abyste si vždycky vybírali pro sebe to nejlepší. Určitě je to v oblasti produktů výživových doplňků, produkty DXN jsou neléková alternativa k udržení zdraví. No a protože jsem tady rychle natahovala před tu 8 hodinou nějakou poslední verzi prezentace a tam nebylo vůbec nic o těch slevách, tak bych vám to řekla aspoň ústně.
Pokud se vám ty výrobky líbí a chtěli byste je užívat dlouhodobě, tak využijte slevový systém. To znamená, zaregistrujte se jako členové. Jednou za život vás to stojí 535 korun, na Slovensku 19,20 €. Ta registrace je doživotní, dědičná, nikdy se neobnovuje a vyplývá z ní jenom jedna jediná povinnost, abyste si jednou za rok koupili jeden výrobek DXN, to znamená, tím se vám prodlouží zase registrace o 1 rok. Samozřejmě to jsou povinnosti a co se týče výhody, pokud se zaregistrujete jako členové, okamžitě máte slevu 25% na veškeré produkty. Pokud kupujete poměrně malé kvalifikační nákupy, tak vám systém generuje automaticky každý kalendářní měsíc na konci bonusy, které můžete čerpat v příštím měsíci jako slevy na nové nákupy. Přehled získáte v elektronické peněžence, která je vám přidělená při vytvoření prvního bonusu. Dále můžete napsat naši ganoterapeutce, pokud máte nějakou složitou diagnózu, bojíte se užívat produkty a chcete si nechat poradit odborníkem, paní Jane Yao z Malajsie. Pokud neumíte anglicky, můžete jít přeze mě. A můžete dále si objednat zdarma webovou stránku, která je dneska tuším ve 12 nebo 13 jazycích. Dostanete heslo do internetové kanceláře, kde zjistíte, co se ve firmě děje, kde jsou veřejné prezentace, jaké jsou promoakce. Takže tam se třeba dozvíte, že dnes běží promoakce na výrobek Majkoviči, to je doplněk k redukčním dietám hlavně, kdy dnes v těchto dnech, pokud si koupíte jeden, druhý dostáváte zdarma. Takže všechny tyto informace se tam můžete dozvědět. Já tady vidím, že z úschovny již nejde dále stáhnout prezentace, já ji tam dneska zase zavěsím novou, protože ona může být jenom 30krát stažena. Takže pokud budete mít zájem, tak tam bude čerstvě zavěšená. No a já bych vám pro dnešek poděkovala za to, že jste se zúčastnili té dnešní prezentace. Bylo to trošičku krkolomné. Já už příště budu počítat s tím, že v Maďarsku vyměňují vždycky novou verzi za ten měsíc a vymažou všechny staré verze. Takže mějte se moc hezky, já vám přeju krásné léto a pokud budete mít zájem nebo budete chtít doporučit tady tu prezentaci dalším zájemcům, bude to 6. srpna v 8 hodin večer. Pokud máte ještě nějaké dotazy, můžeme se na ně teď podívat. Má Ganoderma protiparazitické účinky? Určitě ano. Ganodermě se říká král detoxikátorů, to znamená, že vás dokáže čistit od všeho, co do těla nepatří, to znamená i od parazitů. Takže tam hlavně RG, Reishi Gano spor, který má vysoké čistící účinky. A aby tady všechny tyto nežádoucí látky mohly z těla dobře vyjít, tak je potřeba tu krev prokysličit a to umí zase podhoubí. Takže bych doporučovala oba dva doplňky Ganodermy. Ty novinky v systému mě zajímají. Tak já na to odpovím. Vy jste asi dneska si všimli na internetu v novinkách, že byli jste upozorněni na to, že máte možnost zúčastnit se takového doplňku marketingového systému, který je dobrovolný. A já si myslím, že teď v tomto momentě nemá smysl o tom mluvit, protože nemám k dispozici obrázky. Já jedu v úterý na poradu s dalšími manažery do Brna, kde ještě probereme technické a organizační detaily s naší country manažerkou, inženýrkou Tomičkovou. Ona má nějakou prezentaci k dispozici, já něco vytvořím a já bych vás potom pozvala na webovou prezentaci v jiném termínu než toho 6. srpna, dejme tomu v druhé polovině července, kdy bych vám vysvětlila ten systém pomocí prezentace, kterou do té doby vytvoříme společnými silami. Tak. Musí se Majkoviči užívat dlouhodobě? Nemusí. Majkoviči si vezmete tehdy, když máte hlad nebo když máte pocit, že máte nekvalitní stravu a že tam chybí některé živiny, nebo když chcete zhodit nějaké to kilo a nechcete strádat ani podvýživou, ani hladověním, tak si prostě uděláte tu polívečku nebo si to dáte do jogurtu, nebo jak jste zvykli si to připravovat. V žádném případě ho nemusíte užívat pravidelně dlouhodobě.
Tak o zaslání prezentace na e-mail, tak bohužel prezentaci vám nemůžu zaslat, protože je obrovská. Má 50-60 mega, čili to se nedá poslat na e-mail, ale když mi napíšete na adresu, kterou tady vidíte, že byste ji chtěli, tak já vám pošlu odkaz do úschovny, odkud si ji můžete zdarma stáhnout. Dejte mi po prezentaci takovou půlhodinku, abych ji tam nahrála. A pak už vám budu rozesílat adresu v úschovně, ze které si tu prezentaci můžete stáhnout. Ano, zavěsím tam novou. Dále... Ano, mám zkušenosti, že by vylečila atopický ekzém u miminka. Dávali jsme tam podhoubí, 1 tobolku denně a používali jsme to mýdlo s ganodermou, a protože většinou atopický ekzém je spojený i s dlouhodobým chronickým zánětem, tak bych tam doporučovala i 1 kapsličku kordycepsu, ale protože se jedná o miminko, tak bych řekla, zkuste 1/3 kapsličky. 1/3 kapsličky z podhoubí, 1/3 kapsličky z kordycepsu a používejte to mýdlo, a já si myslím, že právě tím, že ten atopický ekzém u toho miminka není ještě chronickou záležitostí a nepřipojil se k němu chronický zánět, takže je to velice snadno u toho miminka odstranitelné. Takže vyzkoušejte takto. Na krabici Majkovič je napsané užívání jen 1 dávku denně. Já bych vám k tomu řekla, to, co je na krabici, je přizpůsobené zákonům Evropské unie. A ta je prostě velice opatrná. Tady, oni by to museli složitě schvalovat, co je tam, kolik toho denně můžete používat, tak radši vydají takový zákony a takový pravidla, že povolují jenom to minimální množství, protože vlastně neví, co toto Majkovič je. Takže já bych k tomu dodala, jsou to normální živiny z jídla, je to výtažek z hub, výtažek ze zeleniny, ze zeleného čaje, spiruliny, je tam koření na trávení, takže je to normální jídlo. To znamená, když si ho dáte 2x nebo 3x denně, je to jenom na vás, tak jako si denně, 2x, 3x denně můžete dát polévku klasickou, tak si můžete dát polévku z Majkoviči. Máte zkušenost s vyléčením ušního šelestu? Ano, už mi to někdo říkal, že měl tady ten tinnitus, tuším se to jmenuje, někdo z jeho okolí, a že se mu to spravilo. Já sama musím říct, že asi tak před tím rokem, možná z přetažení, když jsem v noci sedávala u počítače, jsem tam někdy takovéto šumění taky slyšela, že je to pryč. Takže v podstatě, když jste to řekla, tak jsem si uvědomila, že to byl kdysi i můj problém a že vlastně už rok, 2 možná o tomto problému vůbec nevím. Když se Majkoviči přestane užívat, naberou se kila zpátky? Nenaberou, protože vy, když chcete zhubnout, tak omezíte kalorický příjem, a abyste neměla hlad a aby vaše tělo nestrádalo podvýživou, tak si dáváte nutriční výživu, která nemá žádné kalorie. V momentě, kdy přestanete držet redukční dietu, si zase to Majkoviči klidně můžete dát, protože nemá ani 1 kalorii. A tam žádný jojo efekt nemůže být, leda byste se z té sníženého příjmu potravy začali předspávat třeba sladkým a podobně. Ale pokud jedete dál v normálním režimu, tak žádný jojo efekt tam nemůže nastat, protože díky Majkoviči právě naopak nehladovíte. Já osobně mám zkušenost se šelestem, ale trvalo mi to 2 roky, než se to snížilo na minimum, ale zůstala mi mírná nedoslýchavost, tady někdo píše. Tak asi je to o tom, jak moc už, dejme tomu, ten sluch byl poškozen. Já jsem se toho zbavila úplně, už to nikdy, vybavuju si, že už nikdy se to neozývá ani v noci, když dlouho pracuji. Tak, já myslím, že snad máme zodpovězené veškeré otázky. Pokud je to teda všechno, tak já bych znovu řekla, že dozvíte se v novinkách na intranetu v druhé polovině července, že bychom udělali prezentaci na doplněk toho druhého marketingového systému, kterého se dobrovolně můžete zúčastnit, a hlavně dodám, je to dobrovolné. Takže pokud chcete zůstat dál jenom spokojenými zákazníky, kteří si užívají produkty a využívají systému slev, využívají bonusů, tak vás tady tento doplněk vůbec nemusí zajímat. Nicméně, pokud byste chtěli slyšet, dozvíte se v novinkách, že budu na to dělat prezentaci. Vidím, že dotazy byly všechny zodpovězené. Kdybyste cokoliv potřebovali, vidíte tady moji adresu. Můžete si napsat, abych vám zaslala jakékoliv materiály. Ke každému výrobku mám prezentaci v PowerPointu. Mám různé zajímavé články. Cokoliv budete potřebovat, můžete si napsat, pokud budu umět, poradím, odpovím, adresu vidíte.
Tak já vám také děkuji, že jste se zúčastnili té dnešní prezentace. Budu se těšit 6. srpna v úterý večer a mimo budu s váma ve spojení, takže pokud bude potřeba, tak se budeme kontaktovat. Mějte si moc hezky, krásné léto, užijte si dovolenou, doufejme, že konečně začne. Aspoň ty 2 měsíce a já se budu těšit na příští setkání.